Ahoj, mladí milí přátelé, vítám vás u 16. u kurzu. Dnes jsem si pro vás připravil instrumentální verzi písničky od Vlasty Rédla Večer křupavých srdíček, tak doufám, že si ji se mnou rádi zabrnkáte. Zvolil jsem Kimův dvouprstý styl pro tuto aranž a aby se nám to do toho u kurzu vešlo, tak jsem zaranžoval pro tuto chvíli pouze první sloku a refrén. Tahle písnička má každou sloku trošičku jinou, jsou tam trošičku jiné noty, takže pokud se jich budete chtít naučit celou, tak jsem pod kurzem připravil odkaz na PDF, kde máte noty k celé té písničce a ten dvouprstý styl můžete vyzkoušet. Tomuhle stylu se věnuji v samostatném kurzu a vlastně vychází z těch teoretických kurzů předešlých, takže pokud jste je všechny prošli, neměli byste se setkat s ničím novým. Na úvod bych ještě rád řekl, že tahle ta aranž je udělaná pro loudí ukulele, to znamená tuhle tu G strunu má o oktávu níž než je to klasické ladění. Nicméně můžete ji hrát samozřejmě i na normální ladění. Co se tóniny týče, tak originál je v D-duru. Já jsem ji schválně transponoval do C-duru, protože se vám to bude na to ukulele lépe hrát. A pokud budete tu písničku chtít hrát v té originální tónině, tak si přilaďte ukulele do D, tak jak je takové to druhé, dnes už méně používané ladění. A pak stejnými hmaty se vlastně dostanete do té stejné tóniny, kterou používá Vlasta Rédl. Ještě možná takové poslední upozornění. Ten dvouprstý styl se vyznačuje tím, že ta aranž je pokaždý trošičku jiná, když to hrajete, nikdy to nezahrajete dvakrát úplně stejně. Ten styl je stavěný proto, abyste podle sluchu byli schopni zahrát jakoukoliv melodii a i s doprovodem naráz. A vždycky vám to jde trošičku jinak, takže možná i to intro, kde jsem celou tu skladbu přehrál na začátku, bude malinko jiné od těch tabulatur, které jsem vám k tomuto kurzu připravil. Ale teď už opravdu pojďme na tu samostatnou písničku. Jak jsem říkal, je v C-duru, takže začínáme C-čkem. Nejdříve se podíváme na tu první část, když si tehdy přinesla na talířku křupky. Melodie nezačíná na první dobu, takže připravte si akord C, který držíte malíčkem třetí pražec struny A, prsteníčkem třetí pražec struny E a použijte na první dobu roll. Malíček, prsteníček, prostředníček, ukazováček, taky už jsme v kurzech vysvětlovali. A tím vlastně uvedete tu písničku a potom teprve začíná samotný text písničky. Takže na to tehdy, tak na to dy jsem zvolil způsob, kdy vlastně pustíte ten prsteníček, abyste zahráli tu hlavní melodii. A nebudete brnkat ukazováčkem nahoru, ale brnknete naopak dolů, čímž to celé ozvláštníte. Ale samozřejmě je to na vás, možná vám bude vyhovovat. Jo, ale tady je to pro inspiraci takto. Potom je přinesla. Tam zase vrátíte ten prsteníček. A tady jsou takové dvě šipky, u kterých je napsáno I a T. Je to mezinárodní značení, tak jsem ho zachoval. I je brnknutí ukazováčkem ve směru šipky, to znamená od těch hlubokých tónů k vysokým, to znamená v ukulele směrem dolů. A T je palec. Takže je to vlastně část tripletu. Pokud jste zkoušeli triplet, tak jsou to jeden, druhý. Jo, takže zahrajete to obdobným způsobem. Takže a pak jdete na E-mol, kdy opět je tam mezera. Když je mezera, tak Kimo
vždycky buď brnkne dolů, nebo použije triplet, nebo v tomto případě použijeme opět ten roll, to je taková ta vlnitá šipečka, jsem vám naznačil v tabulaturách. A na talířku křupky, tak na talířku hrajete na, s ukazováčkem na struně C a k tomu samozřejmě palec na struně G. A teďka jdete na G dim a A7. Ta melodie má být B, B a A. A zase je tam ukazováček, palec a jdete na D mol. Musel jsem se zasmát, je celý v D mol, takže chytnete D mol, použijete ten roll. Tady vidíte, že zase je tam ukazováčkem brnknutí dolů, protože v těch notách té melodie je pauza, tak aby jsme ji vyplnili, tak ji vyplníme tím brnknutím dolů. Vyzkoušejte si to, za chvilku to do té ruky dostanete. Zasmát, opět chytíte celý démol a máme tady už známý ukazováček palec. A jedeme tomu, co má být dál, takže tomu a na co má být už je akord F mol a já jsem tady zvolil jeho zahrání palcem, protože to zjemní tu melodii, takže je to ta vlnitá šipečka a je u toho T, to znamená, že takhle postupně jednu strunu za druhou zahrajete palcem. Tak držím D mol. To být musíte chytit prostředníčkem druhý pražec struny C a dál je G7 a protože je tam vlastně dlouhá nota přes dvě doby, tak jsem zase zvolil zahrát to palcem a máme tady na třetí, čtvrtá ukazováček palec, jak už známe a jdeme na klasické C. Tady už jsem zvolil jenom takové lehké brnknutí, protože ta křupavá srdíčka začínají dolní notou G, takže ten roll by tak jako tu melodii zbytečně posílal nahoru, když se potom další notou vrátíte k tomu spodnímu G. Máte-li high G ukulele, vůbec nevadí, ta nota zazní o oktávu výš a je to taky pěkné. Nemusíte mít strach, že byste to nemohli takhle zahrát. Takže ta křupavá je klasické C, držíte. A to ta zahrajete palcem, přestože většinou melodii hrajeme v tomhle stylu ukazováčkem, tak když jste na té úplně nejnižší struně, tak to můžete zahrát palcem a jo, a musíte zase chytit ten správný pražec, jak vám ukazuje tabulatura na té struně C. Je tam brnknutí. Takže ještě jednou, když si to vezmeme, tak srdíčka. A zase zahrajeme palcem. Teďka předáme na G mol a je tam pauza, takže si jen tam mrkneme nahoru a zapálená je pořád, držíte G mol a hrajeme na struně C, tentokrát bez doprovodu další struny. A tady v tablatuře je G mol 6, ale je to proto, že vlastně na to zapálená končíte puštěným prsteníčkem, tak tam jenom brnknete a svíčka, neděste se toho akordu, je to A7 s přidaným prostředníčkem na první pražec struny E. No, zase zahrajete zároveň ukazováčkem a na struně E a palcem na struně G. Brnknete
A teďka je potřeba chytit plnohodnotný A, to znamená ještě prostředníček na strunu G, protože to mi je vlastně nota A, zase u hajčí ukulele budete o oktávu výš, ale vůbec to nevadí. A potom hnedka jdete na D-mol, takže když si to vezmeme ještě jednou, to ten A7 augmented můžete zahrát buď to jedním prstem, že držíte obě struny C a E a pak jenom pustíte na A7 svíčka, anebo použijete dva prsty. Jo, to prozradili tím, že jdete z toho A na to D-mol, tak někdy jako máte potřebu spíš to pros zahrát banknutím. Můžete samozřejmě tady v těchto těch tabulaturách je předpokládáno, že zahrajete prozradili banknutí, že zas a teďka nejde o víc. Je to vlastně stejný a teďka D, C a jdete na akord G6. Tady vidíte, že vlastně nemusíte s tou levou rukou nic jiného chytat. Ten akord je tam vymyšlený tak, abyste všechny ty tóny mohli zahrát. A jdete na C-dur u toho rituálu a je to vlastně prázdná struna C. A tady je teďka celý triplet, i když je rozdělený do třech dob. To znamená ukazováčkem dolů, palec dolů, ukazováček nahoru a pořád ještě v tom C zahrajete roll a tím se vlastně dostáváte do refrénu, to už je první doba a začínáme, tak to má být. Tady teďka se zastavím u toho Pčka v té tabulatuře, je tam takový oblouček, to znamená, jsou to dvě svázané noty a vlastně ta melodie je. Takže to má zahrajete pomocí techniky, která se jmenuje pull off. Samozřejmě můžete to takhle dvakrát zahrát, ale pak to nezní tak, jako že jsou ty noty svázány. Jo, hraje se to tak, že vlastně vy zahrajete tak, to je nota F, to znamená držíte ukazováčkem první pražec na struně E, chytnete, buď asi nejspíš prsteníčkem, to vychází třetí pražec z té stejné struny, zahrajete tu notu G, když povolíte ten prst, tak zahrajete potom hnedka opět zpátky notu F. Chce to trošku cvičení, zase jsme to už v kurzech probírali, bylo to v díle, kde jsme probírali, co je to hammer down a pull off. Hammer down je, když hrajete nějakou notu jo, a přidáte takovým, jakoby, jak když klepnete kladívkem prst na nějaký pražec, a ona zazní ta druhá nota, tak to je hammer down a pull off je obráceně, že někde nějakou notu zahrajete a pustíte. Jo, tak to je stejná, to je tahle ta technika. Když tak si to zase najdete v těch úkurzech, procvičte si to. Tady vlastně ten začátek toho refrénu držíte prsteníčkem C dur, uděláte ten roll a pak jdete ukazováčkem na prázdnou strunu C, první pražec struny E, přidáte prsteníčkem na třetí pražec a zase ho odendáte a jdete na F. A zase oblíbený ukazováček, palec a sklenku pořád držíte F a hrajete tak, abyste tím ukazováčkem zahráli víc strun naráz, ono to potom zní pěkně. Že se nesnažíte hrát, ale vezmete to, jak vám to vyjde.
a na to vína na dobrou noc, tam přecházíte na BB maj 7, který je vlastně prázdná struna A, první pražec struny E, druhý pražec struny C a třetí pražec struny G. A na musíte přidat malíček, který máte volnej na třetí pražec struny E. Tak ho zase pustíte, přidáte a struna A a C. A zase je to C hráno dvěma prsty, to znamená obě struny, struna A i struna E, jsou zmáčklé na třetím pražci. Zase tam je čas na brnknutí, k tomu pár. Zase je čas na brnknutí a jdeme na F a tentokrát k tomu F přidáme malíček na třetí pražec struny A. Oblíbený ukazováček palec. A teďka o tom, jak pořád držíte tohleto F i s tím malíčkem a hrajete ukazováčkem směrem nahoru a hrajete zase přes více strun, aby ten zvuk byl takový plnější, aby to bylo hezčí. A přecházíte na akord BBADD9, který je stejný jako byl ten předtím, akorát pořád držíte malíček na té struně A, to znamená struna A třetí pražec, struna E první pražec, struna C druhý pražec a struna G třetí pražec. A zase to dvouprstý C. Tady vidíte, že je zase ten pull off. A F. Ukazováček palec. A zase BBADD9. A teďka BB mol. V klidu si brinknete. Jo, maličkem přidáte a chce se, tak na to se přidáte třetí pražec na struně E. A teďka A mol. Brinknout. D mol. Tam ta druhá nota je zase na třetím pražci struny E, takže to tam musíte přidat. Žít, můžete si brnknout. A teďka přichází taková nenápadná, avšak složitá část těsně před koncem, kdy je předepsáno C7 a to C7, které držíte malíčkem na třetím pražci struny A, a prostředníčkem na třetím pražci struny G. Ten prstoklad je důležitý. Ten prstoklad je velice důležitý, protože vy potřebujete ukazováček a prsteníček volný, protože na to víc než jen. Jo, tam zahrajete, potom žít zahrajete to C7, brknete dolů a víc než jen je prázdná struna C. Teď potřebujete první pražec struny E, k tomu použijete ten volný ukazováček a pak potřebujete třetí notu na třetím pražci struny E, to znamená použijete ten prsteníček. Jo, takže a jdete na F. Teďka ukazováček palec a ukazováček nahoru a začínali byste další sloku, která zase začíná tím rolem. Ale už akordu C a to už se dostávám úplně zase na začátek toho tabu. Takže tím jsme se dostali úplně na konec. Já doufám, že jsem to vysvětlil alespoň trošičku srozumitelně. Pokud máte nějakou pochybnost, tak se vraťte na začátek nebo si to pustíte víckrát, zkuste si to zabrnkat podle těch tabulatur, které jsem vám připravil. A za domácí úkol si zkuste zpracovat ty ostatní sloky. V notách jsem vám to tam nechal v odkazech taky, abyste se měli čeho chytit. No a potom případné úspěchy můžete nahrát a pochlubit se s nimi v komentářích, buď na Facebooku, nebo tady pod tím videem.
Pokud vás přestane večer křupavých srdíček bavit, tak se podívejte na hudebnu.com, přečtěte si uku-let.cz, abyste zjistili, co se kde děje nového. Kupujte trička od Bena, aby jsme podpořili Ukulele Festival. A já už se soudružským pozdravem Aloha budu těšit na příště.